Tak, už máme mikrofon, výborně. 1. Tak, jsem slyšet. Příjemné dopoledne, vážení dámy, vážení pánové, milé děti. Dovolte, abych vás tady přivítal na dnešním ročníku Bambiriády 2008. Chtěl bych všechny pozvat, všechny školky, všechny školy, všechny děti, všechny rodiče, pojďte sem k nám, pojďte blíž, pojďte k pódium, pojďte se na nás podívat na chviličku. Jsem rád, že mohu provést slovem toto slavnostní zahájení, které teď začne Bambiriáda. Začala neoficiálně už včera v 17 hodin odpoledne vystoupeními hudebními zde na pódium. Dneska se to rozjíždí na plné obrátky. Chtěl bych říct, že Bambiriáda je celostátní akce, kterou pořádá Česká rada dětí a mládeže, a v Plzni ji pořádá Plzeňská krajská rada dětí a mládeže, tento ročník již po 4. A letošní Bambiriáda se nese v duchu hesla Pojď se přidat, máš právo mít kamarády. A jejím grafickým symbolem letos je tady ten panák, co je na tom pódiu, což je stará čínská skládačka. Já ještě jednou poprosím, opravdu všichni, pojďte sem k nám, i tam vzadu, jestli mě slyší, školky, děti, soutěžit ještě bude času hodně, pojďte sem k nám. Já bych chtěl přivítat tady naše hosty, kteří se zde na tomto dnešním zahájení sešli, a než jim předám slovo, chtěl bych přivítat paní magistru Marii Plackou, předsedkyni pořádající organizace Plzeňské krajské rady dětí a mládeže. Chtěl bych přivítat prvního náměstka hejtmana Plzeňského kraje, pana doktora Červeného. Chtěl bych přivítat členku Rady města Plzně, magistru Petru Fischerovou. Samozřejmě chtěl bych přivítat i starostu obvodu Plzeň 2 Slovany, který je naším takovým pro letošní rok hostitelem, pana inženýra Lumíra Šemprenera. Přivítám i druhého místostarostu, pana Rošafného. A samozřejmě paní Kraftovou, vedoucí odboru školství a mládeže krajského úřadu. Tak a já teďka si dovolím předat slovo paní magistře Placké. Dobrý den, já vás tady všechny srdečně vítám za Plzeňskou krajskou radu dětí a mládeže, která tuto akci pořádá. Při této příležitosti bych chtěla velice poděkovat úřadu městského obvodu Plzeň Slovany za to, že nás tady vřele přivítala v tomto nádherném areálu a za obrovskou pomoc při přípravě této velké akce. Chtěla bych poděkovat Krajskému úřadu Plzeňského kraje, odboru školství, mládeže a sportu, odboru kultury a cestovního ruchu za velké finanční dotace, které nám poskytly. Dále také magistrátu města Plzně, nadaci 700 let města Plzně a dalším subjektům, které nám pomohly. Všechny tyto subjekty můžete vidět na plakátech Bambiriády 2008 v Plzni a také na našich webových stránkách. Pak také vidíte tady na banerech kolem pódia a to vše vlastně pro vás připraveno. Co je pro vás připraveno? To už vidíte kolem sebe. Já doufám, že se vám tady bude moc líbit, ten areál je nádherný. Doufám, že zde najdete hodně inspirace, hodně nápadů, jak trávit svůj volný čas, kam jet na tábory, na víkendy a také doufám, že při té příležitosti tady najdete spoustu nových kamarádů. Tak já děkuji paní předsedkyni a předám dál slovo panu doktorovi Červenému. Takže dobrý den všem vám přítomným přeji. Jsem rád, že vás mohu za vedení Plzeňského kraje pozdravit, že vám mohu poblahopřát k tomu, že máte v takovém krásném areálu možnost představit všechny organizace a občanská sdružení, které se věnují dětem a mládeže
a že mám tu příležitost poděkovat funkcionářům a lidem, kteří právě mnohdy na úkor svého volného času tuto činnost vykonávají s dětmi. Je to zcela určitě užitečné a je dobré taky tuto práci představit veřejnosti a nabídnout členství v těchto organizacích. Já si myslím, že po zkušenostech z minulých let bude i dnešní a zítřejší program zajímavý a hojně navštívený a doufám, že i to počasí nám bude víc přát. Tak děkuji vám. Tak já děkuji prvnímu náměstku hejtmana Plzeňského kraje a předám slovo dál člence Rady města Plzně magistře Fischerové. Tak příjemné dopoledne vám všem, zvlášť vám, milé děti. Tak město Plzeň tradičně převzalo záštitu nad konáním této akce a Bambriáda vám ukáže, jak můžete trávit svůj volný čas a můžete si vyzkoušet, co by vás nejvíce bavilo. Tak bych chtěla popřát Bambriádě lepší počasí, hojnou návštěvnost a hodně zážitků, který zde zažijete. Takže mějte se hezky a užijte si to. Tak děkuji i vám a poprosím o poslední slovo pana starostu Plzeňského obvodu 2 Slovany. Děkuji. Ten poslední už to většinou nemá mnoho co říct, ti přední všechno řekli, takže já bych pouze použil parafrázi z filmu Jak mi hodil do stroje, kde říkali, že nemusí pršet, stačí když kape, takže já bych řekl, nemusí svítit sluníčko, stačí když nebude pršet. Takže bavte se všichni hezky. Tak, já děkuju za proslovy. Tak a přistoupíme k tomu nejdůležitějšímu, k tomu otevření letošního 10. jubilejního ročníku Bambriády. Já poprosím tady pomocníky a poprosím pana náměstka a pana starostu, aby se ujali toho nejdůležitějšího, co dneska nás čeká. Děkujeme, poprosím o potlesk. Tak dámy a pánové, dovolte mi, abych prohlásil, že 10. ročník Bambriády 2008 je slavnostně otevřen. Přejme si počasí, ať nám drží po celé zbývající 2 dny. Přeju vám, ať se pobavíte, ať si najdete spoustu nových kamarádů, své koníčky, spoustu známých a pojďme se bavit. Děkuju, nashledanou a ahoj.